Zdravím vás, moje milí, doufám, že jste v pohodě, že vám je dobře. Začalo jaro, ale ty intenzivní energie, které tady jsou už dlouho, z toho minulého týdne, tady pořád budou ještě přetrvávat. Ale cítím, že to bude spíš tak jako zaměřený, že se budeme ptát, kdo jsme vlastně, jaká je naše cesta, co dál můžeme pro sebe objevit. Je to směrem k tomu úplňku ve vahách, který je 5. nebo 6. dubna. Ty váhy jsou vždycky samozřejmě o nalezení férovosti, určitýho klidu, ale taky harmonie. A celý ten příští týden se budeme pokoušet vlastně najít si pro sebe harmonii. Ale jestli, že máme pocit, že v tom vztahu nevíme, nevíme, kam ten vztah jde, nevíme, co jsme pro toho partnera, nebo jakou roli hrajeme v životě toho partnera, tak tam můžou nastávat a budou nastávat takový nedorozumění nebo komplikace, protože k tomuto i ta energie nás všechny vede se tak jako postavit za sebe. Takže zase se podívám, jak vám bude příští týden od toho 27. března do toho 2. dubna. Podívám se, jak se budete cítit, co vás čeká, jaká energie je napojená na vás, což může být kdokoliv, může to být i situace. A pak se podívám na tu energii, která bude ve vašem vztahu. A zase, jestliže chcete vidět více, tak se podívejte i na znamení, kde máte měsíc, protože měsíc je o našich emocích. Tak jo? Takže tohle video je pro znamení od Beránka po Panu. A děkuji moc všem za všechnu energii, kterou mě posíláte. Děkuji moc. Takže, Beránci, co na vás čeká příští týden? Jak vám bude, Beránci, příští týden? Kdo pak je na vás napojený? Já vás tady vidím takovou energii, kdy máte pocit, že potřebujete najít nějaké ocenění v tom, co děláte, nějakou jistotu. Máte takový pocit, že byste potřebovali tomu světu ukázat svoje možnosti, svoje hodnoty, svoje schopnosti. Tady nabízíte taky takový pocit, že pomůžete někomu, jo? Že se neobáváte jít a být v takové pozici někoho, o koho se ten partner může opřít. Jo? Říkáte si, že víte, že ty emoce vás můžou zranit, ale jako o čem jiným ten život je než o lásce. Jo. Máte tady tu víru, že ty věci budete schopni vyřešit, vyléčit. Že se o vás může tam někdo, kdo je vám blízký, opřít. Jo. Tady je hodně takového pocitu, že potřebujete komunikovat ty věci ve vašem životě, abyste se posunuli dál a že si věříte, že uděláte to správné rozhodnutí. Jo? Máte tady opravdu takovou energii posunu dopředu, navázání nových kontaktů, otevření se novým příležitostem. Je tady hodně pocit takového jako schopnosti, že
chcete víc stability, bezpečí a že to v sobě máte, jo, že si věříte. Mluvte, ať je to ve vztahu, nebo ať je to v práci, je tady taková silná ve vás energie, že si věříte, že ať přijde cokoliv, že to ustojíte. Jo? Takže otevřte se komunikaci, ukažte svoje emoce, mluvte, co se týká vyřešení prostě čehokoliv, co se týká práce nebo nějakého rozhodnutí, dobrá doba na nějaké plánování. Jo? Já tady vidím prostě takovou tu energii. Jsem tady, jako říkáte tomu partnerovi, hele, já vím, že jako jsme udělali chyby. Ty, já, oba dva. Ale od toho tady jsme, jo? Abychom si pomohli. Já ti pomůžu. Já vím, že jsi udělal nějaké chyby. Že já jsem udělala nějaké chyby, ale můžeme si nějakým způsobem se domluvit a posunout se dopředu. Ten váš partner, nebo ta energie, která je na vás napojená, má takový pocit, že tohle je vo vztahu u vás. Jo. Ta energie, která je na vás napojená, to je takový někdo, jako říká, já vím, jo, hele, ale víš co, já tě vidím, já tě slyším, ale nech mě dělat si moje věci, jo, hele, a když bude potřeba, tak mě najdeš, jo, ale jinak mě nedej pokoj, jo, jinak, hele, já v podstatě jako nemám náladu na nějaký analýzy našeho vztahu nebo práce. Já tady provádím hele něco pro rodinu, nebo tady pracuju, nebo tady jsem, takže jako to snad je dost, ne? Jo? Protože jinak jako co chceš, jo? Jako léta plynou, je tady něco, nebo mám nějaký zaběhnutý prostě rutinu tady, jak se chovám, jo, takže jako, ale když budeš potřebovat, tak opravdu řekni, napiš, nebo pořádně zaťukej, pak tam mě najdeš, jo. Já si nemyslím, že tady, jako vy už tohle máte tak jako dost dlouho, jo. Jakože, že vysíláte nějaký zprávy, ale že se vám nevrací moc odpovědí, jo. Tady je to takový spíš, jakoby, od téhle energie, že tady je, ale dělá si svý věci, jo. Tak se podíváme na váš vztah. Vy chcete odpověď, jo? Vy chcete odpověď. Vy tady říkáte, hele, jako chci odpověď, protože když nedostanu odpověď, tak je mi jasný, že se musím posunout, jo? Protože vy máte nějakou silnou sobě opravdu sebevědomí, energii a říkáte, jako pojďme dopředu, chcete něco udělat, jo? Cítíte se jako navíc. Já tady nevím, co tady je těch 6 hůlek, jo, ale máte takový pocit, že by ten život měl být jakoby vám měl dát víc, jo? A tak tady říkáte, že chcete prostě odpověď, jo, že chcete vědět, že chcete mít jasno, jo, že vám prostě nestačí jenom takový jako vědění, že můžete něco říct, ale nejste spokojený, jo, máte takový pocit, že vás jako někdo odhání, odmítá,
nechce řešit prostě konflikty, sice je na vás jak sluníčko, jo, ale nic nechce řešit, jo. Buďte tak jako opatrný v tom vztahu, abyste zbytečně nestratili hlavu, jo. Protože jak vy budete prostě v té energii, která chce a poprávu chce tu odpověď, tak vy jste v ohniví. Tady máte někoho, kdo prostě je takový jako jo, fajn, mám svoji zábavu a vlastně ho rušíte. Jo. Takže tady je taková ta sobecká vyrovnaná energie a vy, když se tam přiřítíte, tak potom to může vypadat tak, jako že víc prostě ničíte takovej ten jako poklid, jo. A tu vyrovnanost vlastně, jo. Takže tady máte, abyste, tady je takový to královna hůlek, já si myslím, že tohle je královna hůlek, která má tu schopnost a má to sebevědomí, což vy máte, a tady říká, že se dělí, jo? Že dává. Jestliže tady máte vedle sebe energii, která vám jako dává, ale vy to necítíte jako dávání, potom jako se necítíte jako špatně, jako jestliže jste s někým, kdo provádí pro tu rodinu, ale nepřináší vám ten pocit soudržnosti, sounáležitosti, splynutí, tak se tím nenechte se tím ublížit, jo? Protože tady opravdu máte krásnou energii v otevírání se emocím. Tady určitě někdo, někde je, kdo s radostí prostě přijme tyhle vaše dary. Bohužel to není ta osoba, která je na vás napojená, já to tady nevidím. S tou akorát tady budou konflikty. Jo, úplně zbytečně. Ani v té práci, jo, mi to nejde, že byste na vás někdo byl navázaný, kdo by chtěl moc pracovat, nebo spolupracovat, nebo něco tvořit. Teď se podíváme, co čeká býky příští týden od 27. do 2. dubna. Já furt chci říkat březen, už je skoro pryč. Takže býci, co čeká vás? A kdo pak je na vás napojený? Takže tady se něco děje, že tady něco odešlo z vašeho života a někdo nebo něco tady odešlo z vašeho vztahu, ale ten vztah, jako byste tam pořád byli a měli takový pocit prostě litování, lítosti, procházeli si určitým smutkem, že něco chybí. Něco vám chybí. No, vy se tady snažíte vytvořit nějakou atmosféru funkčnosti a vytvoření nějakého jiného systému ve vašem vztahu, vztazích, práci. Ale připadáte si, že
že jste sami. A moc tak jako... Nejhorší je, že tam cítíte ty emoce. A že byste chtěli, aby to bylo jiný. A ono to nějak nejde. A vy máte obavy. Jako kdybyste říkali, jo, je to hezký, jo, je to fajn, teďka je to fajn, ale přesto byste chtěli, aby to bylo jiný, jo. Něco tam není, něco odešlo, něco, nebo tam něco nebylo, vám to chybí, jo. Vám to bude chybět ten příští týden. Jakoby vás, ta intuice vás varuje. Abyste šli a našli ty odpovědi v sobě, co máte dělat, jo, vevnitř, ne venku, ne co se tady na vás zžene, nebo co vám říká ta hlava, ale vevnitř vás je ta odpověď, co dál. Jo, protože tady něco skončilo, něco, buď něco skončilo v tom vašem stavu, anebo jste ve vztahu, kde vám něco prostě chybí. Tak si to nevyvracejte, jo? Akceptujte to, že to tam není. Nemůžete to najít, jo? Akceptujte to tam, že to, co hledáte, tam prostě nemůžete najít ten příští týden. No. Jako vy té energii, která k vám přichází, otevíráte dveře a pak se prostě zarazíte a říkáte si, no jo, ale já tam stejně nemůžu najít to, co bych chtěla. Jste z toho smutný, no. Ale jako ta intuice znát tu odpověď, jo. Pusťte to k sobě, jo. Jako akceptujte tu realitu, neříkejte si, že se změní. Jako lidi se můžou změnit, když na sobě pracujou, jo. Protože tady je někdo, kdo říká, uf, já se vracím, ale je to strašně těžký, já musím odejít. Jo. Je to hezký, ale něco je těžkýho pro tuhle energii zůstat. Tak si jde pracovat na svým, jo. Jako pracuje na emocích, to mi nejde tady, jo. Na emocích se nepracuje, tady se emoce jako se cítěj. Jenomže tady někdo má jakoby úzkost v sobě, ty emoce cítit, jo. Tohle, může to být zvyk vůbec jako vyjádřit ty svý emoce, jo. Že to chlap to nemůže udělat, jo, říct, že se bojí třeba, jo, takže je to celý totálně zablokovaný. Se snaží vymyslet, jak vám má dát najevo to, co cítí. A to může vytvářet takový ten pocit tíhy. Jo, jako kdyby se vrátil k vám, nebo přišel k vám, chtěl vám něco říct. Teď ten mozek ho zablokuje, a on se nadechne a zase odejde. A vy to nějakým způsobem vy víte a teď jako si říkáte, jako co bude, jsem z toho zmatená, ale jako vím, že se to nezmění, jo. Jestli máte nějaký projekt rozdělaný, jo, nebo nějakou práci, jako to mi přijde, že se to nepohybuje, jo? Že to stojí, že se to nebo se to nemění. Jo? Jestli se učíte na něco, tak tady je taková porucha v té koncentraci. Jo? Běžte někam, jestli můžete prostě někam si dopřejte nějakou uvolnění. Jo? Přijmete nějaké pozvání nebo
Jděte někam, kde, abyste spali, jo? Abyste mohli, abyste nemysleli furt na to, že nemůžete vybudovat ten most k někomu. Já. Co tady nepůjde? Ať se podíváme na váš vztah, na energii ve vašem vztahu. Šest hůlek. Dva pentakle. Rytíř pentaklů. A tenhle rytíř pentaklů se tak jako dívá. Ale odchází, jo. Pořád vidím v tom vztahu takovou nerozhodnost z toho, že vám ta energie přináší určitou radost, ale není stabilní. Nemůžete s ní nějakým způsobem jako pracovat. Jako kdybyste se je jako stín, jo, který najednou vymizí, najednou zmizí, najednou. A neměl by, měl by zůstat. Ale jako tam je nějaká tíha, znáky jako zodpovědnosti ze vztahu. Se podíváme, co vám radí oráklové karty. Samota. Ale tohle je jiná samota. Tohle je taková samota, kdy se díváte tak na to světlo v dálce na konci toho tunelu. To je taková ta energie a říkáte si, tam je to světlo, tam bych měla jít, pro, abych vyrostla v tom životě, abych se našla, abych věděla, abych se víc poznala, abych vyřešila ty své obavy z toho, že jsem taková, jaká jsem a nejsem taková, jaká jsem si myslím, že by ty lidi chtěli, abych byla. Jo, jak kdyby vám ty říkali, tato karta říkala něco, že jste nechaná v určitým momentu na něco sama, je pro vaše dobro, abyste něco objevila, co o sobě nevíte. Nebo abyste akceptovala něco, co si myslíte, že je nějaká velká životní chyba. Nebo nedostatek. Je to něco, co je ve vás. Jo? Nebo si říkala, dobře, jako takováhle jsem a mám tady, já nevím, 3 děti, mám tady mám tuhle práci a jsem tak dobrá, že tohle všechno zvládnu. Tak co ten život prostě mi může přinést, o čem to světlo je tady, jo? A vzít to s nějakým očekáváním, že vám to přinese něco jako pro vás, nějaké pochopení, jo? A chtít to, jít za tím, mám, vydat se za tím, neprošvihnout to, říct, co je za tím, jo? Proč to svítí na mě.
třeba mě to přivede na něco úplně, úplně jiného, co by ten mozek můj nevymyslel, protože ten mozek má omezení. Na rozdíl od něčeho, co je okolo nás, a my nemáme ponětí, co to něco okolo nás dokáže, že jo? Protože jako ta představa, že jsme úplně sami, to asi nikomu z nás nesedí, že jo? Že jsme vůbec sami v té galaxii, takhle to myslím. Tak se podíváme na blížence. Takže blíženci, jak vám bude příští týden od toho 27. do 2. dubna? Takže blíženci, 3 poháry, královna pentaklu, královna mečů, a to je hezká energie. To pak je na vás napojený. Ale vy máte tady takovou jako energii, kdy se snažíte, aby všichni prostě jako byli v pohodě. Je tady ta královna pentaklu. Máte prostě schopnosti něco řešit. Máte tady sebevědomí. Jste tady napojený na lidi. Jste schopný prostě udělat nějaký praktický rozhodnutí. Jo. A právě je to o tom praktickém rozhodnutí, jo? Jako kdybyste si říkali, tady něco skončilo v mém životě. Jo? Procházím nějakým koncem a zkouším, jak se posunout dopředu, ale ještě na to není ten správný čas. Ještě jako ještě neříkáte, jako jsem pryč, odcházím z té práce, odcházím z tohohle vztahu. Tady je to, že to tak cítíte, jo? Že něco skončilo pro vás prostě, že je konec. Ale prakticky s tím nic neděláte, jo? Prakticky jste čekáte, jako byste čekali, co dál, co na vás dál čeká. Vidíte ty své možnosti, ale nic realisticky jako za něčím nejdete, jo? Naopak, jste otevřený prostě něčemu novému, aby to k vám přišlo. Jo? Jste ve velmi takový jako praktický jako náladě. Je tady takovej pocit, že se probouzíte, jo? Že se víc nalézáte. Jak mi říkáte, nechci, aby ty lidi prostě věděli tak jako úplně všechno o mě, jo? Jste velmi pozorný na detaily, aby na vás tak nebylo vidět, že nechcete třeba sedět v té práci, nebo že nechcete prostě být, zůstávat v takovémhle vztahu a taky. Ale jako kdybyste byli v takové náladě, že přejete všem okolo, aby jim bylo dobře. Jo? Tamhle ta královna jakoby přála tomu svýmu králi, aby mu bylo dobře. Jo? Třeba, kdyby mu bylo tak dobře, že by se rozhodnul to řešit, ten jejich vztah, tak by v podstatě jako tak jako byla až skoro šťastná. Jo? Protože jakoby tady máte na sebe napojenou energii, která říká, všechno je v pohodě, všechno prostě funguje, ale taky prostě emocionálně tam není. Jo? Taky prostě jako říká, že je cítí nějaký prostě pocit přetahování, boje, snahy, aby to fungovalo, jo, ale je to taková jako těžká jako energie. Jako kdyby se tak díval tady někdo na ten váš vztah a říkal si, to bude na můj povel, nebo to bude moje rozhodnutí, jestli uděláme ty změny v tom vztahu, nebo ne.
Ale teď taky o tom nebudu mluvit, jo. Jako máte tady taková, v obě jsou tady takové energie, kdy máte problém nalézt harmonii a vybalancovat ty věci, protože tahle osoba říká, že něco zková vámi. Vy říkáte, že jste velmi opatrní, jako se tak jako úplně otevřít o tom, že víte, že něco skončilo ve vašem životě, o tom konci. Jo? Takže oba dva tady tak jako máte něco jako přikrytý, zastrčený pod polštářem, ale oba děláte, že to tak jako není. Tady je nějaké rozčílení ze strany té vaší osoby. Že vy jste v takový vy jste v takový jako náladě tři poháry, karta milenců. Ale tyhle milenci jsou tady, tahle karta milenců je tady velmi obyčejně jsou to žena a muž, Eva a Adam, který stojí prostě, jsou v tom ráji a nad nima je ten anděl. Tohle je opravdu boj. Já si tady myslím, že vy byste to nechtěli takovýmhle způsobem, jo? Byste nechtěli takovýhle jakoby drama mezi vámi. Jo? A ještě jako ta vaše osoba říká, tady žádný drama není mezi námi. Jo? Ale má tady tu desítku. Jo? Takže ze strany té vaší osoby cítím nějaký nátlak, který ona přivádí do toho vztahu, aniž by si to uvědomila. A vy tady máte takovou dobrou náladu, jo? A jakmile prostě se setkáte s touhle energií, tak se pro vás život najednou stane prostě komplikovaný, jo? A vy řeknete, vy se zastavíte, přestanete se jako usmívat, protože se to nehodí, když se tahle energie na vás usmívá, tenhle člověk se na vás usmívá, ale pod tím má prostě skovaný nějaký něco tady nehraje mi. Já nevím, co to je, jo. Ale tahle osoba dělá vám to, že vám zmizí úsměv a vy se zastavíte. A říkáte si, ať se něco stane. Jo. Nevím, co je tady ta sedmička mečů, ale něco se mi tady nezdá. Co vám neví? Politik. Hezký, no. Tak jo. Jako, asi byste se měli chovat jako politici. A spíš, protože je to sedm pentaklů, podle mě, tady je to tak jako vyjádřený, ta maska, ten had, to jsou všechno symboly někoho, kdo se přetvařuje. Čím víc jako budete čekat a hrát tu politiku a přetvařovat se, tím delší to čekání bude. Jo? Takže možná vám ty karty říkají, abyste si nasadili teda tu masku, ale využili to čekání tak, abyste jako pracovali pod tou maskou na nějakým plánu, aby když přijde, aspoň když se přiřítí na vás tato energie, tak abyste úplně nestratili ten svůj smích, jo, nebo tu svou dobrou náladu. Jo.
Jestli jako ji musíte strčit pod tu masku a být flexibilní, tak buďte. Ale pak tuhle masku toho smutku zase sundejte a vraťte se k své veselosti. Jo? Možná vás to potom dovede k tomu si uvědomit, jak se měníte. Jo? Jak vám tahle energie bere ten úsměv. Jo? A pak se zeptejte sami sobě, jestli to stojí za to prostě být v takovýmhle vztahu nebo mít takovýhle život. Jo? Si představte, že byste tenhle úsměv mohli mít celou tu dobu. Jo? Kdyby jste nemuseli hrát tu politiku a kdyby jste se nějakým způsobem odpojili od tohohle, jo? Tohle se mi nezdá, jo? Tady se něco bude chystat. Takže buďte taky opatrní, co... Proto ta maska, buďte opatrní, co říkáte a co podepisujete třeba, jo? Nebo co posíláte, jo? Se podíváme na raky. Tak se podíváme na raky, co čeká raky příští týden od 27. března do 2. dubna. Takže ráčci, co na vás čeká? Císařovna, eso mečů, vůz, 4 meče, páže hůlek, 2 hůlky, 2 hůlky. Vy říkáte, jak to mám udělat, aby vám bylo líp, abyste něco věděli, abyste se mohli rozhodnout, se posunout, se přestěhovat, se najít. V podstatě, jo. Dát se do nějakého pohybu, který prostě potřebujete. Abyste našli větší pocit vlastní vůle a vlastního takového projevu a sebevědomí. To tady budete řešit ten prostě příští týden. Tady máte takový pocit, že chcete něco nového ve svém životě, začít něco dělat, najít si novou práci, přestěhovat se, zlepšit si zdraví, sformulovat něco jiného ve vašem životě, přeměnit něco, upravit něco, dát něčemu nějakou novou formu. Jako hledáte ty možnosti, jo. A jste tak nerozhodný, jo. Koukáte na to, jo. Koukáte na ten svět, máte v sobě nějaký vnitřní oheň a teď si říkáte furt dokole, jak to máte jako udělat, co s tím máte jako dělat. Jo? Ta císařovna má ale úplně všechno. Jo? Ta císařovna dovede být i šťastná a spokojená. Z té krásy toho života, jako takovýho, jo. Třeba by to stálo za to raci si říkat, jako proč čekat na někoho nebo na něco. Jo, vy tu krásu, tu radost, to štěstí a tu lásku máte v sobě, jo, nemusíte na někoho čekat, až prostě vám dá povolení se jako posunout nebo něco vyřešit, nebo souhlasit s tím, abyste, já nevím, začali změnu života, našli si novou práci, jo. Nečekejte, až vám to někdo jakoby odsouhlasí, jo, zkuste to sami. Jít do něčeho novýho, bez nějakého jako podpory, bez nějakého schválení, jo, máte na to prostě energii, ta císařovna to zvládne, jo, ta císařovna zvládne i prostě nějaký nezdar, jo, protože si řekne,
Já jsem, aspoň jsem to prostě jako aspoň jsem to zkusila, prošla jsem si nějakou lekcí, jo, životní. Ustojím to, jo. Jo, protože já tady vidím na začátku takovýho to jedné, jako chci jít dopředu a najednou prostě ke konci se zastavujete, jo. Může vám někdo něco říct, jo, může vás jako někdo jako na vám neodpovědět, jo. Může vás někdo nějakým způsobem jako tím, že mlčí, tak vás může zastavit. Jo. Protože tady je někdo, kdo je na vás napojený, ale má tady nějaký nedostatek prostě udělat nějaký změny. Brání se. Brání se změnám, je tady nějaká frustrace, jo. Je tady nějaká neochota jako se vzdát něčeho, nebo vám pomoct, jo, nebo se otevřít. Tady je někdo zmatený, tady prostě někdo říká, že potřebuje víc času, jo, někdo se brání udělat rozhodnutí, někdo se chová takovým způsobem, jakoby pohrdal něčím, co je tady vyšší než my. No. Kdo je příliš zaměřený na tu svoji logiku, ale nevidím, že mu to moc jako prostě pomáhá. Nebo že to řeší ten život, nebo že to přináší nějakou radost do toho života. Jo. Tato osoba jedno, co říká, je K, ale ta energie je, prostě nechci změnu. Nechci změnu, nechci sehnout z místa, nechci udělat prostě nějaké rozhodnutí, bráním se tomu, je to trochu taková jako proti všem, jo. Nelíbí se mi tohle energie napojená na vás, jo. Může vás to blokovat, může vás to zastavit, může to bolet, prostě, jo, takovýhle ignorování. Nebo až je to takovej prostě postoj, jako nemluv ty hlouposti, prostě nemůže to vyjít, jo. Nemáš na to. Tak se podíváme na váš vztah. Pět pentaklů. Ďábel. A devět hůlek. Tady je těch devět hůlek a tady je taky těch devět hůlek, jo. Tady je ten ďábel, který neví. Jo. Já bych řekla, že to je ta nerozhodnost tady v tom vašem vztahu. Nerozhodnost, to je ta toxická energie, to je takovýho, ta nerozhodnost, kterou vám přináší tenhle člověk, tenhle energie do vašeho života. Jo. Nevíte, jestli je na to správný čas. Nevíte, jestli prostě se to může stát, jestli teďka máte jít, nebo odejít, nebo začít něco nového. A to je napojení na tohohle člověka, který prostě říká, že je nenahraditelný. Všichni dělají všechno takovým způsobem, že on potom nemůže prostě se posunout dál v životě, že všechno prostě leží na něm, jo, sílu celého světa má prostě na zádech
ale já tady nevidím takovou tu hlubokou jako víru v sebe, nebo že ty věci můžou fungovat. Jo? Tady není... Tady je takový pohrdání jako morálkou, pohrdání takovým prostě lidskostí, jo. A přitom na druhou stranu tady není ani ten intelekt. Já bych řekla, že tady je prostě jenom prázdnota, jo. A vy si to neuvědomujete, jo. Vy si neuvědomujete, že jste schopný se posunout ráčci dál a že jako záviset na někom, kdo má hodně prázdnoty, třeba vám říká, podívej se prostě na sousedku, jo, a ukazuje vám nějakou fotku na Facebooku, jak je to skvělý, jo, jak ty tohle můžeš udělat. To se nedělá, jo. A krom toho, jako vy nevíte, jo. My nevíme, jak prostě kdo žije, jo. To, že někdo prostě něco říká veřejně, to neznamená, že je to vevnitř opravdu tak, jo. Jako máte tady tu císařovnu, je tady příležitost opravdu pro vás se posunout v tom životě dál, kde vám bude líp, jo. Je to posun. Jestli se někdo rozhoduje, že chce prodat nějakou nemovitost a jít třeba z paneláku nebo bydlet do hájovny, začnete si sbírat informace, nenechte se zastavit, jestli chcete někam jet, jo. Jestli chcete začít něco studovat, jestli chcete začít prostě si hledat jinou práci, jestli chcete podnikat, jestli se máte chuť prostě začít dělat balet, tak a už vám bylo 40 a říkáte, každý vám, tahle energie vám říká, že neposlouchejte tu energii, jo? Neposlouchejte ji. To se mi nelíbí, tohle pohrdání. Jestli jako nenechte se zastavit hledáním té nové práce, jo. Pořád tady budou prostě nějaký nepokoje, pořád tady prostě budou nějaký reformy, pořád se tady něco bude stát, jo. Nikdy ta politická situace nebude taková, aby bylo všechno prostě jednoduchý. Takže tady je ta želva. A ty karty vám říkají, jako ne, ta želva jde sice pomalu, ale vyhraje ten závod, že jo, nad tím zajícem, jo. Takže opravdu, jako začněte, dejte se na tu svou cestu, jo. Nasedněte a je do toho vozu pomyslnýho a buďte velmi pomale. Ten vůz zřiďte, jo, než ať se neunavíte nebo nevyčerpáte hnedka ze začátku, jo, vemte to opravdu jako pomalu, po malých kručkách, tak, abyste vydrželi, jo, máte prostě ale dobrou příležitost něco začít, jo, tak to cítím. Jo, pak máte celý duben prostě na to. Až do toho června. Protože ten vůz je karta rakáš, jo. Proto mluvím o tom červnu. Je to taky vodní energie. A je to taky o úspěchu. Tak jo. Takže míchám pro lvy. Takže lvy, co vás čeká od toho 27. března do 2. dubna? Takže lvy, co čeká vás? Tři meče, páže pentaklů, šest mečů. No
No, tady máme takovou jasnou prostě zprávu pro vás. Tady je to jasný. A co tahle energie tady říká? Vy tady říkáte, jako je tady konec, jo, je to moc bolavý, tady prostě nebudu, tady nechci být. Pokoušíte se prostě akceptovat ty věci, jaký jsou, pochopit je a posunout se dál v tom životě. Jo. Posunout se dál od nějaký situace, z nějakého vztahu, kde je prostě hodně stresu, kde je to nepříjemný, kde si myslíte, že už jste vyčerpali všechny možnosti na nějakou domluvu, jo? Nebo že už je to prostě skončený, že už je to pryč ten vztah, jo? Že se musíte posunout dál, že musíte z toho odejít. Jo? Ale tady na druhou stranu taky tak jako říkáte, že byste to chtěli udělat tak, abyste odešli a posunuli se dál v tom životě. Abyste byli silní, jo? Abyste odešli z toho vztahu s takovým pocitem, že víte, že jste udělali všechno správně, jo? Že jste nikomu neublížili, že jste se s tím vyrovnali, jo? Že je to ale i pryč jako pro vás. Tak jako intuitivně, že to skončilo, jo. Říkáte mi tady, já nechci jako to odejít od toho, z toho jistý situace a potom o tom další prostě měsíce jako uvažovat, analyzovat to, rozebírat to, jak tohle mám udělat, jo. Jak tohle mám udělat, to tady prostě nevíte. Jediné, co říkáte, nechci tu být, protože to skončilo, ale jak to mám opravdu ukončit, jo? Jak se opravdu z toho mám posunout? Jak se z toho mám posunout i v téhle fyzické dimenzi? Tam je nějaká nerozhodnost ve vás totiž, jo? Jak se s tím vyrovnat, aby to opravdu bylo u konce? Aby to opravdu bylo pryč, aby to opravdu prostě skončilo, jo? Protože se vám nějakým způsobem tak jako úplně nechce, tady je furt bolest. A jak to ukončit, tu bolest? Protože tady je někdo, kdo přesto přeze všechno, že odešel, tak čeká, co dál bude, jo. Jako kdyby tady někdo byl napojený na vás a říkal, já mám takový pocit, že něco skončilo mezi námi, ale já čekám, že se něco mezi námi ještě stane, že se něco ještě mezi námi odehraje, jo? Tady je určitý zklamání. Tady je určitá touha prostě, aby se vrátila ta minulost. Tady je tíha, ale neustále je tady energie, která se k vám vrací do toho vztahu, do té spolupráce. No taky může být nějaký ohnivý znamení, jo. A je to logický, jo. Jestliže něco prostě odchází, jestliže něco končí, tak to přináší bolest, jo. Tak to přináší nějaký trápení, jo. A
Tahle osoba tady se ale jakoby pořád má tendenci se k tomu do toho vracet, jo, i když říká jako, že to nemůže fungovat. Nebo to může být taky nějaký rak. Na váš vztah. Jaká energie ve vašem vztahu? Prince pentaklů, Eso pentaklů, Císař. Tady tenhle princ těch pentaklů, teda mě spíš připadá jako král pentaklů, jo. Z vaší strany tady pořád vidím snahu o nějaké urovnání té situace. Abyste se nějakým způsobem mohli začít něco novýho. Nemám ten pocit, že by to mělo být jako novýho, spíš prakticky novýho, jo? Aby to bylo prakticky mezi vámi. Aby prakticky mohlo fungovat. Jenomže ze strany této energie s tím císařem, jako kdyby ta energie mi tady říkala, že v podstatě chce to stejný, ale že to musí jít jedině tou cestou, jakou ona chce. Jo? Nebo tato osoba, jakou prostě cestou chce, aby to šlo. Jo? Že má nějaký představy, že to musí fungovat jedině. Jedna, dva, tři. Jo? Že tady je jako její cesta, nebo žádná cesta, jo. A tím pádem jste zablokovaný, jo, protože já nevím, kdo to je, ať je to kdokoliv, tak má jako tendenci prostě to nenechat jít, nepustit to, vracet se, ale funguje v určitým systému, prostě, který je dost zavřený. Naopak vy, jo, to chcete nějakým způsobem změnit, abyste se mohli posunout v tom svém životě, protože tady je bolest, ale tahle energie vás blokuje, že to nemůžete udělat, že to nemůžete změnit. Jo. Tady je taková ta nevyrovnanost. A já vás vidím prostě, že někam jdete. Jo. Že jste na cestě. Jo. Jako kdyby se tady hodně dělo ve vašem životě, aniž si to uvědomujete, že se to děje. Jo? Jako kdyby se to dělalo prostě pod povrchem. Co vám radí oráklové karty? Politika, to už tady mělo jedno znamení před vámi a změna. Jako změňte lvi politiku, nasaďte si ty masky, změňte politiku, aby mohlo něco skončit opravdu ve vašem životě. Aby mohlo něco odejít, aby se mohlo něco změnit. Jo? Potřebujete víc do toho svého života přinést nějakou diplomacii. A jako ty politici takovýhle, mi to přijde, že tady podle jsou trochu víc takový jako flexibilní, machiavelističtí, aby dosáhli prostě tady ty změny, kterou chtějí. Jo. Že tady někdo jasně nemá rád tu změnu. Jo. Tady jasně někdo nemá rád ten rozchod. Ale vy to tak jako cítíte, že musíte jít dál. Jo. Ono nás to tak jako přitahuje si tato energie prostě naspět, jo. Tak jo. Takže míchám pro panenky. Takže panenky, co čeká vás příští týden? Takže panenky, co čeká vás příští týden?
energie, která je na vás napojená. Tady je 6 pohárů. A ten UVO a karta umírněnosti a hvězda. Tady je nějaký zpříznění s někým, buď z minulosti, nebo na někoho, nebo tady je nějaká energie, kterou jste kdysi poznali, nebo měli v minulosti. A vy doufáte, že najdete tu správnou cestu k tomu vyléčení, umírnění, prostě posunu dál. Řešíte tady nějaký kompromis, že něco nejde, jo? Že jakoby někdo, ke komu máte, nebo jste měli nějaký hluboký vztah, že to nejde, že to prostě mezi vámi nefunguje. Jo? Buď se neozývá ten příští týden, jo? Nebo se na něco vymlouvá, nebo tady je někdo, o kom víte, že to prostě nepůjde, že je pryč. Je vám to nějakým způsobem líto, jo? Ale prostě někdy láska nestačí k tomu, nebo ty emoce nestačí k tomu, aby ten vztah fungoval, nebo aby ty věci v životě fungovaly. A nechcete opakovat stejné chyby, jako jste dělali v minulosti, i když je vám to líto, ale nechcete si procházet znovu prostě něčím, protože to zabolelo. A říkáte si, že chcete a potřebujete nějaký čas na pochopení se, vyléčení se, nalezení jiné cesty, určitý prostě porozumění, jo. Něco se setkáte, prostě dostanete se do nějaký situace, která vám připomene něco z minulosti a může to ve vás vyvolat takovou jako zranitelnost, jo. Může tady být hodně pláče, jo, může tady být hodně takový pocity prostě osamocení, ale na druhou stranu vám to může pomoct se posunout dál. Jako byste si říkali, akceptovali, pochopili prostě tu minulost, která vám dá tu sílu prostě vědět, že tohle nemůžete, že to prostě pro vás není, jo? Že takhle nemůžete prostě fungovat s takovýmhle člověkem v tom vztahu, nebo že tohle nemůžete dělat, jo? Nebo že s tohle osobou prostě nemůžete spolupracovat, že už to prostě nejde, jo? Ať je to z jakýhokoliv důvodu, ale cítím tady takový pocit, že vám je to líto, že to je pryč. Jo? Na druhou stranu takovou akceptování toho, jo. Protože je na vás někdo napojený, kdo má konflikt, jo. Kdo se snaží jako se dostat z nějakého problému. Kdo se snaží už dlouho, jo. Tato osoba se tady mohla pokusit o něco ten příští týden, jenom o maličký krok prostě dopředu. A nemuselo se to podařit, jo, nebo se prostě urvala lavina nějakých problémů, jo. Já mám pocit, že tady je někdo takový jako malej Napoleon. Že má, že se setkává prostě s tímhle jako problémem a pak naráží v životě na překážky. Jo, že mu vždycky něco vybuchne. No, protože ty věci nevidí
nějaký perspektivě, jo. Tady je někdo, kdo neví, jo, jak má být šťastný, jak má být spokojený. Jako, tady jsou možnosti, jo, ale jako i to je i pro něj prostě problém najednou, jo. Říct, tohle chci, tohle nechci, tohle mi přináší štěstí, tohle mi nepřináší štěstí. Možná to je jeden z důvodů, proč prostě se ty věci sypou mu, jo, v životě nějakým způsobem. Možná jste se kvůli tomu mohli dostat do nějakých problémů, protože tato osoba to nebyla schopna pořádně formulovat, jo. Co vlastně je pro ní to štěstí. Já mám z vás takový pocit, že si říkáte, že už nechcete prostě prožívat nějaký pocit jako kontrolování toho druhýho třeba, jo. Že to není prostě, že si tím nechcete projít, jo. Pak to vyvolává prostě nějaký zbytečný prostě nejistoty nebo žárlivost, jo. Tak na energii ve vašem vztahu. Co je tohle? Taky esomečů. To je dvě holky. Čtyři meče. Ty čtyři meče jsou už tady po druhý, jo. Tady někdo opravdu, já si myslím, že jste to vy, kdo jako nechce zmatenost. Nechce, aby prostě zase dělání si nějakých nadějí, jo. Tohle je opravdu bojovník, která tady velmi ohnivý. A jako říkáte, že už ne, že už prostě nechcete dávat a dočkat se takovýho, dočkat se vlastně jenom blokace nebo čekání, jo. Jako ta osoba říká, že je připravená, tak spíš jako nic jako nedělat, že nemůže, jo? Že prostě není připravená na nějakou akci, že potřebuje. Jenomže tady je ten problém, že ona neví, co potřebuje, jo? Aby začala žít. No. A vy se v tom nechcete nějakým způsobem znovu prostě nějaký takovýhle energii pohybovat, jo. No, jak je tady ta osoba přikrytá? Mně to přijde, jako kdyby jako ta krev neproudila, jak má. Jo. Takže tam nebyl prostě nějaký oheň v té osobě. Životadárnej, jo. Že tam může dojít k nějakému prostě výbuchu a pak se zase nic prostě neděje, jo. Najednou se všechno stane v tom vašem vztahu a pak se zase odmlčí, jo. A vy už to nechcete takhle, i když vás to mrzí. Jo, protože máte pocit, že všechno prostě držíte potom pohromadě vy a že už to nejde takhle dál. Ta karta chce ven, tak já ji vemu. Úspěch. Úspěch. Říkají vám ty karty, že můžete být úspěšní, když budete odvážný. Jo? Když skrotíte toho tygra, když najdete tu odvahu, prostě si říct, že uděláte ten krok dopředu, který může být riskantní. Ať je to pro vás cokoliv. A to by byl úspěch, jo. Protože tady, jako kdybyste věděli, když zůstanete v tomhle vztahu, že
že tam není jako, že tam nemůžu najít nějakou tvořivou energii nebo nějakou formu, jo. Naopak, když prostě uděláte nějaký risk, najdete tu kuráž jít za tím, co chcete, tak to pro vás bude znamenat ten úspěch. Tak jo, moji milí, to je to, co pro vás mám. Doufám, že to pomohlo. Děkuji za pozornost. Přeju vám, ať máte pohodový týden a uvidím vás brzy. A jestli chcete soukromý výklad, tak se podívejte dole pod video, do popisku, tam taky najdete časy jednotlivých znameních. A všechno spojení na mě, i jaké výklady dělám, ještě větší podrobnosti najdete na webu jahodovitarot.cz, kde je všechno, jaký výklady dělám, kdy výklad dostanete, co k výkladu potřebuju, jestli se uvidíme tváří tvář, nebo jestli vám pošlu video výklad, kdy vy mi pošlete otázky, fotky, a vaše datum narození nebo znamení a já vám pošlu link na váš e-mail, kdy si budete moci pustit to video výklad. Máte tam bankovní spojení, do kdy výklady dělám, jestli výklad chcete dřív, tam je příplatek do 5 dnů. Vyberte si výklad, vyplňte tam tu objednávku a 3 strany, takže je hodně dlouhá, můžete tam hodně psát. A nebo si vyberte výklad, pošlete mi e-mail na jahodovitarot@gmail.com, je to dole pod videem. Tak jo, mějte se krásně a uvidíme se brzy, na shledanou.